Jan Palach je znám jako student filozofické fakulty, kde ovšem studoval ve skutečnosti pouze několik měsíců. Celé dva roky studoval na Vysoké škole ekonomické, kde strávil velmi důležité roky svého života, zejména období pražského jara. Stojíme v areálu Vysoké školy ekonomické v Praze, za námi je pomník Jana Palacha. Jak vypadala situace v druhé polovině 60. let, kdy tuhle školu navštěvoval Jan Palach a kdy jste se s ním seznámili? Tak ta druhá polovina 60. let byla Vysoká škola ekonomická, byla v centru v podstatě teda toho dění těch změn, které se chystaly jak teda v teorii, tak v praxi v celé ekonomice a konec konců vyústily teda těch politických změn. Tomu odpovídá teda i ta situace mezi námi studenty, kdy my jsme se setkávali skutečně s těmi lidmi, kteří jaksi vytvářeli prostě teda ten nový nějaký proces, nové myšlenky. A to se odráželo i v té naší činnosti, kdy teda k tomu, co bylo tradiční pro tu svazáckou organizaci, ten Československý svaz mládeže, to byla ta hospodářská činnost a účast na Majálesech a Beáních, což byly teda takové slavné akce v Lucerně, vítání nových studentů a tak dále, tak mezi to patřili i teda organizování brigád. A říkalo se, že teda prostě ta vysoká ekonomická, že má takovou vlastní cestovku, protože jsme posílali skutečně stovky prostě studentů, dokonce i teda z jiných škol, do řady evropských zemí. Byly to jak odborné činnosti, tak teda prostě jaksi na vinice do Francie, do Anglie se posílalo, do Německa a tak dále. Skutečně prostě v řadě zemí. A mimo to se organizovala jakási výměna brigády, výměné pracovní skupiny, právě se Sovětským svazem, jak s Leningradem, s Moskovou a později v 69. ještě jsme přivzali teda taky Tallinn. V roce 1966 se poprvé odsud vydali studenti do Kazachstánu. Huberte, ty jsi byl vedoucí té výpravy. Na co slákal studenty, aby s tebou odjeli do Sovětského svazu? Byla obrovská nabídka zahraničních cest pro studenty. Tak jsme se domluvili, že prostě uděláme nebo požádáme Sověty, abychom mohli jet z Kazachstánu, z brigády, ne s páteční cestou do Leningradu, ale vzít to přes Taškent, Samarkand, v Samarkandě pobejt aspoň týden, prohlídnout si vlastně tuto zemi, toto město. No a pak vlakem prostě přes poušť Karakum, Kizilkum, přes jo, tam kolem Kaspického moře, dojet do Moskvy a Leningradu. A to bylo jedno z lákadel prostě pro ty studenty. Na organizování brigád se podílel také Jan Palach. Bylo to v době, kdy se tady výrazně změnila situace v souvislosti s pražským jarem, také ve studentském hnutí. Zkuste přiblížit, co dělal a jak to studentské hnutí vypadalo. No tak Jan se přihlásil po zkušenostech, protože s náma byl teda v tom roce 67, tak po zkušenostech s tím a také proto, že skutečně chtěl pomáhat samozřejmě, tak se rozhodl, že povede jedna teda tu pracovní skupinu a se mnou vlastně, protože jsem nějak zastřešoval prostě teda ty brigády, tak jsme dávali dohromady teda ty smlouvy prostě s příslušnou univerzitou v Sovětském svazu a přijímali jsme nějaké teda ty delegace a tak dále. Čili teda Jan byl od samého začátku prostě přípravy teda té pracovní cesty té brigády do Sovětského svazu. Na jedné fotografii z brigády v Kazachstánu jsou studenti z Prahy oblečeni v takovém zvláštním stejnokroji. Co to bylo, Jirko? Tak to je pravá vojenská rubáška, košile, která se nosila přes kalhoty, přepásaná páskem a nosila ji skutečně desítky let, byla ve výbavě sovětské rudé armády. A já jsem se k ní dostal tak, ten příběh začíná v roce 1967,
když jsme přijeli do Kazachstánu na brigádu, kterou vedl Hubert Bystřičan a jejímž členem byl teda Jan Palach. A přijíždíme do Kazachstánu a ten týžden snad najednou přijeli obrovské nákladňáky s velkými bednami a ukázalo se, že je to plné šatstva, které teda bylo určeno jako pracovní oděvy. Nutno říct, že jako určitou atrakci, když jsme viděli tohle oblečení, takže někteří, vlastně všichni jsme si vzali po jednom kousku. No, já bohužel těsně před odjezdem jsem zjistil, že teda rubáška, kterou jsem si vybral, protože byla asi moc pěkná, tak se ztratila. A takže jsem přijel bez ní. No, na té naší ikonické fotografii před tím hlavním nádražím, kde teda je skutečně celá ta skupina v těch rubáškách, tak je to jako patrné, že to byla napůl s proměnutím legrace, že jo, prostě jako brali jsme to jako dobrý teda studentský fór, takhle to. A protože já jsem v rámci teda té naší studentské organizace měl na starosti právě teda tu část těch brigád do Sovětského svazu, požádal jsem Jana, pokud teda bude zase příležitost podobná, jako jsme zažili v tom rok předtím, tak ať mě jednu rubášku přiveze. On skutečně ji přivezl, nechal ji na koleji, my jsme dal mi zprávu, že prostě jako ji mám tam na koleji. Někdy v září jsme si ještě volali, já jsem mu teda potvrzoval, že jsem si teda na té koleji vzal. Poděkoval. Vlastně už jsme teda se do osobního kontaktu nedostali, jenom vždycky jsme o sobě věděli nějakým způsobem, prostě přes kamarády a tak dále, ale on potom odchází teda na filozofickou fakultu. Takže jsem ji vlastně těch 50 let opatroval, nebo více než 50 let. A když jsem se dozvěděl, že jsem v kontaktu s tebou, jako teda s tím, kdo začali připravovat muzeum a expozici, takže jsem ne si vzpomněl, ale prostě jsem si řekl, že by bylo dobré třeba ji nabídnout, a protože teda muzeum to přijalo, tak jsem jaksi velice rád, že bude součástí expozice a že má prostě svůj nějaký příběh a že vlastně skutečně k tomu Honzovi Palachovi patří. No. Ty jsi na rozdíl od Jirky tu rubášku v létě 1967 do Prahy přivezl jako památku, kde skončila ta tvoje? Já jsem ji dal, nebo půjčil jsem ji své sestře, která ji vzala na chmel. Na chmelovou brigádu. Když jsem se s ní bavil, prostě, jaký je další osud, tak mi říkala, že tu rubášku po návratu z chmelu vyprala a že se tak srazila, že byl prostě jenom pro malé dítě, víceméně, že už byla nepoužitelná, ale kde skončila, že neví. Tak 16. ledna 1969 Jan Palach rozeslal několik dopisů. Byly to dopisy, ve kterých vysvětloval, proč se zapaluje a co je jeho cílem. A vysvětloval tam také požadavky, které stanovil. A zároveň poslal takovou nezvyklou pohlednici. Byla to pohlednice, kde byl svatý Mikuláš na Malostranském náměstí. Byl tam takový popisek na zadní straně v několika jazycích a on tam rukou přeškrtl ten ruský a nahoře napsal cenzurováno. Adresa byla Hubert Bystřičan a potom tam byl takový vzkaz, takový velmi krátký, ve kterém bylo napsaný, že pohled z města nad Vltavou ti šle tvůj Jan Hus. Huberte, kdy jsi se seznámil s Janem Palachem, který ti poslal tuhletu pohlednici? A jak dlouho jste se znali? Tak my jsme se potkali až prostě při jednání, když jsme organizovali ten zájezd do Kazachstánu. Jo? Protože Honza Palach byl v prvním ročníku, já už jsem byl ve čtvrtém, čili jako spolužáci jsme se nesetkali.
Jo, on byl i taky na jiné fakultě než já. Čili jsme se setkali až při tom, když jsme měli takové shromáždění, kdy jsme si říkali, co tam bude, jak to vypadá na těch celinách, protože já už jsem tam byl rok předtím. No takže tam jsme se v podstatě setkali jako poprvé, pak celá ta doba prostě cesta z Leningradu prostě do toho Kazachstánu, 3 dny a 3 noci ve vlaku, jo, kde jsme byli společně, jo, pak měsíc jsme společně pracovali, takže i když jsem nebyl přímo v jeho pracovní brigádě, skupině, jo, tak jsme se prostě stýkali večer u táboráku při nějakých diskuzích. Jaký byl Jan Palach? Nepatřil mezi ty průbojné nějaké studenty, on byl spíš jako v pozadí, jo, poslouchal, jo, a když byla prostě nějaká diskuze, tak do toho zasáhnul, nechal prostě diskutujícího se vymluvit a pak zase říkal své argumenty. Jo, taky jsme mu říkali diskutér, jo, prostě, protože on velmi, on znal poměrně dobře rusky, jo, mluvil poměrně dobře, takže on s těma Rusama skutečně jako diskutoval velice často a podrobně. Vy jste se tam dostali i do takového konfliktu kvůli jídlu. Vzpomínáš si na to? Ten konflikt vlastně vznikl z toho, že prostě zase byla kaše, bylo to nedovařené, prostě skoro se to nedalo jíst. Jo, tak tam prostě studenti vybouchli a jsme si řekli, odpoledne už do práce nenastoupíme a budeme stávkovat. Stávkovali jsme sami, kromě jednoho Rusa, který byl s náma. Jo, a ten Sověti prostě hrozili tomu studentovi, že ho vyloučí z komsomolu, že ho pošlou z celin domů. Jo, tím pádem ho vyloučí z komsomolu a tím pádem ho vyloučí i z vysoké školy. Jo, což mělo teda obrovské následky. No, my jsme se postavili proti tomu a Honza Palach teda skutečně jako dost drsně jako prohlásil, že v žádném případě, pokud jako prostě ten nezruší to, že toho studenta ruského prostě pošlou domů, takže prostě budeme stále stávkovat. Překvapilo vás, jakou formu protestu si Honza Palach vybral? Jak jste na to reagovali? Byl jsem skutečně překvapený, jak radikálně on reagoval, protože on byl vždycky takový mírumilovný. Jo, člověk, který hledal konsenzus, vždycky prostě nějakou dohodu hledal, jo, a najednou prostě zareagoval tímto způsobem. No, hned na to prostě přijeli do fabriky policajti tady z Prahy, z Bartolomějské ulice. Odvezli mě do Bartolomějské ulice a tam mě vyslýchali, jestli měl jsem, nebo doposud mám stále takový pocit, že hlavní jejich myšlenkou bylo, abych nebyl pochoden číslo 2. Jo, že měli obrovskou obavu prostě z toho, jestli nejsem pochoden číslo 2, abych se taky náhodou neupálil. Nemyslím si, že by to bylo prostě nějaké okamžité, prostě jako, že to skutečně bylo prostě tak, jako se naplňovalo, kdy on viděl teda to, co se děje v té společnosti, jo? Jako, že to skutečně prostě je nutno brát to, co prostě do toho svého testamentu napsal, prostě, že teda jako chce vyburcovat prostě teda ty lidi, že to nebyl nějaký teda jakoby osobní odpor, ale že to byl skutečně prostě snaha prostě tu společnost, prostě ty lidi prostě nějak jako... Když jsme se domlouvali, že se spolu setkáme a on prostě se tam už nedostavil, jo? Nedostavil se prostě na to před Silvestrem, nedostavil se na Silvestra, to už bylo prostě tam byl nějaký pohřeb u nich v rodině, jo? Tak tam to byla asi nějaká jiná situace. Ale já mám pocit, že v té době, že už on nechtěl, aby prostě nikoho do toho zasahoval, aby do toho prostě někdo ještě zasahoval. Jo, že prostě už byl rozhodnut, prostě, že to udělá.
Jo, a nechtěl, aby prostě někdo ze známých nebo tak nějak, že nevím o nikom, že by s někým o tom hovořil. Památník na dvoře v areálu Vysoké školy ekonomické připomíná studenta Jana Palacha, který zde studoval 2 roky. Je současně němým dokladem toho, jak velký ohlas měl jeho čin nejenom doma, ale také za hranicemi. Ahoj, Huberte. Z města nad Vltavou ti šle pozdrav tvůj host.